Právě se nacházíme v Prušánkách, kde zrovna probíhá školní ples. Já se na to hned půjdu podívat, ale protože naše kameramanka je dáma, tak má přednost. Víte, co se skrývá pod zkratkou SRPŠ? Je to Sdružení rodičů a přátel školy. No a teď už taky vím, že toto sdružení se mimo jiné umí postarat o vydařený společenský ples, kde nechybí polonéza, tombola ani očekávané překvapení. Dneska tady probíhá tradiční ples SRPDŠ, což je krásná každoroční záležitost naší školy, kde především hlavními hvězdami jsou letošní deváťáci nebo budoucí absolventi devítiletky a jejich rodiče, takže to je vždycky velká událost naší obci. Školní ples má tady v Prušánkách hlubokou tradici a samotná historie plesů na našem území sahá ještě o stovky let dál. Věřím, že z velké části vypadají podobně, ale zatímco dříve byly plesy výsadou šlechty, na tomto plese hráli hlavní roli letošní deváťáci ze základní školy. Celý večer začali jejich polonézou. Chtěli strašně poděkovat naší paní učitelce, která nám je pro nás obrovskou podporou a hodně nám s tím pomohla. A potom další učitele, pan Brožík, který nám udělal úžasnou polonézu. A tak nějak všichni ze školy a moc děkujeme. A ta polonéza, tu jste jak dlouho nacvičovali? Nacvičovali jsme ji od té půlky října. My jsme měli každý týden jednu lekci, dvě hodiny a v posledním týdnu to bylo prodloužené, aby jsme to doladili. Do organizace se žáci v čele se sdružením rodičů pustili s velkou chutí a nasazením. To ale v obci neplatí jen v případě školního plesu. O podobné slavnostní večery v Prušánkách není nouze. Teďka máme sezonu plesu, takže je v Prušánkách, jestli to dobře počítám, tak myslím, že celkem je 6 plesů za sezonu. Poslední zábava, což ani už snad není ples, ale spíš je to zábava, je o Velikonoci, o Velikonoční neděli, velikonoční tradiční taky zábava. No a jinak samozřejmě spousta dalších akcí, jako májové zpívání v květnu, otevřené sklepy, krojované hody, zarážání hory na podzim, vinobraní tradiční, takže spousta akcí. Skutečně myslím si, že Prušánky žijí kulturně. Vydařený ples neukazuje jen na schopné organizátory, ale hlavně na příjemné sociální klima, jak ve škole, tak celkově v Prušánkách. Symbioza mezi rodiči a školou je totiž nenahraditelná. Já se snažím, aby ta komunikace byla otevřená, protože přece jenom škola je tak nějak služba veřejnosti, takže bych byl rád, kdyby se sdružení rodičů nějakým způsobem zapojilo do toho vedení té školy. Samozřejmě ty mantinely budu pořádávat já, ale bych byl rád, kdyby to bylo založené na nějaké spolupráci. Členem toho spolku je každý rodič, který má na základní škole dítě. Tak tím se stává jakoby členem toho spolku a pak se volí ještě výbor. A do toho výboru vlastně to volí vždycky každá ta třída toho svého zástupce z rodičů. Takže ten výbor se skládá z 9 členů, což jako vlastně škola má 9 tříd, tak tím pádem má výbor 9 členů a ten, kdo je v tom výboru, tak má vlastně oprávnění jakoby za tu třídu hlasovat pro důležité jako věci, které řešíme a přebírá takové i jakoby úkoly, které to sebou nese samozřejmě, jakoby být členem výboru. Po
Poslední lednová sobota tedy nebyla pro občany Prušánek a okolí zajímavá jen rozhodnutím o tom, kdo bude náš prezident, ale taky zaplněným sálem kulturního domu a velmi příjemným večerem. Z Prušánek pro regionální televizi Jih, Josef Vališ.